Je tu další lednový pátek a s ním zpravodajství z podhůří Orlických hor. V tomto vydání také uvidíte. Hejtman Pardubického kraje Martin Netolický jednal se zástupci Orlicko-Ústecké radnice. Na hlavním hřbitově v Ústí nad Orlicí byla odhalena pamětní deska věnovaná pěti obětem transportu smrti. Letošní 11. velká cena České Třebové v judu hlásí rekordní počet zápasníků. Během svých pravidelných návštěv po Pardubickém kraji zavítal hejtman Martin Netolický také na Orlicko-Ústeckou radnici. Ústředním tématem společného setkání byla plánovaná výstavba ateliéru místní umělecko-průmyslové školy. Jednalo se nejen na radnici, ale také v terénu. Hejtmanovi kroky nejdříve směřovali do útrob místní radnice, kde ho přivítal starosta Petr Hájek a místostarosta Jiří Preclík. My jsme logicky navázali na tu problematiku, kterou jsme řešili už v minulém volebním období, ale zejména v minulém roce, ale považuji tu návštěvu za pravidelnou pracovní, tak jak ji hejtman ve svém kraji aplikuje. K řešení bylo několik témat. Jedním z nich byla i přestavba silnice z Českých Lipkav na Choceň. Je v plánu rekonstrukce na základě tedy prostředků, které máme ze Státního fondu dopravní infrastruktury na budování přivaděčů D35. Mělo by se začít letos, a to od Českých Lipchav po Rozsochu a pokračovat dál směrem na Choceň. My jsme zmínili problematiku komunikace ulice Letohradská, což je také silnice druhé třídy v majetku Pardubického kraje ve směru na Letohrad, a celkově ty investiční záměry, které realizuje město, potažmo nějakým způsobem se dotýkají Pardubického kraje. Jako například ulice Jana a Josefa Kovářů. Společně se zabývali také aktuálním stavem modernizace silnice v Kerharticích. Tady situaci pořád komplikuje se svahu nad řekou Tichá Orlice. Stále pohyby jsou vidět dokonce i na některých dalších místech. Evidentně původní silnice nebyla určená k takové dopravní zátěži, jako nastala poté, takže tam se tedy v této chvíli hledají veškerá možná řešení, ale je to záležitost projektantů a techniků. Další část debaty zavedla účastníky jednání do areálu bývalé textilky. Tím největším tématem byla připravovaná výstavba v areálu bývalé Perly. Ta výstavba je investice Pardubického kraje, dlouhodobě o ní mluvíme a veřejnost informujeme. Jedná se o ateliéry střední školy umělecko-průmyslové. Cílem bylo ujasnění konkrétní varianty, kterou se obě strany vzhledem k některým nevyřízeným majetkoprávním záležitostem budou ubírat. Dochází v této chvíli k předprojektování a hledáme cesty k tomu, abychom především mohli využít evropských zdrojů, které se objevily de facto nově, a to po pandemii koronaviru. Pardubický kraj chce podat v letošním roce žádost, a to v průběhu dubna, na takzvaný národní plán obnovy. Jedná se přitom o evropské prostředky zaměřené na revitalizaci opuštěných průmyslových areálů. Je to investice prakticky za 200 milionů korun. Měla by výrazným způsobem pomoci rozvoji těch umělecko-průmyslových oborů. Měli bychom také opustit objekt ve Špindlerově ulici. Pokud vše půjde tak, jak má, mohli by práce na výstavbě ateliéru odstartovat už v průběhu příštího roku. Každé úterý a pátek v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte OIK TV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. Obyvatelé České Třebové mohou i letos podávat návrhy na oživení místa, kde žijí. Druhý ročník participativního rozpočtu doznal několik vylepšení. Tím nejzásadnějším je vyšší částka vyčleněná z městského rozpočtu pro realizaci projektů. Novinkou jsou konzultační dny určeny navrhovatelům. Vyhlášení druhého ročníku participativního rozpočtu ve městě je důkazem, že se ten loňský premiérovi osvědčil. Chceme vtáhnout co nejvíce občany města Česká Třeba do dění ve městě a samozřejmě jedna z věcí, jak se dá ty občany vtáhnout do toho dění, je participativní rozpočet. Z prvního ročníku participativního rozpočtu vzešlo 5 projektů. Z těch větších to byla revitalizace Jiráskovy cesty a vratné městské kelímky. V kategorii pro malé projekty je to pořízení mobiliáře. Jeden projekt počítal s pořízením mobiliáře do parku u krematoria, druhý parku na Zámostí. No a ten poslední realizovaný projekt z té kapitoly pro malé projekty je pingpongový stůl, který byl umístěn do prostoru základní školy Habrmanova.
Se svým návrhem můžete přijít i letos na podatelnu městského úřadu nebo ho poslat e-mailem, a to v případě, že máte ve městě trvalý pobyt. Učinit tak můžete do středy 15. března. Návrhy mohou podávat také místní spolky. Nově mohou navrhovatelé využít i 3 konzultační dny. V rámci konzultačních hodin může občan, který uvažuje o podání návrhu, dorazit na městský úřad a poradit se s příslušným úředníkem nad tím svým návrhem, jestli má všechno správně podle pravidel participativního rozpočtu a zda je vůbec ten jeho projekt realizovatelný. Ten první proběhl 18. ledna, další je plánován v únoru a poslední v březnu. Novinkou druhého ročníku participativního rozpočtu je navýšení částky pro účely realizace vítězných projektů o 250 tisíc korun. V letošním roce je připraveno 750 tisíc v rozpočtu města Česká Třebová a jsou opět rozděleny ty projekty na malé a velké. Z toho 600 tisíc je určeno pro velké projekty a 150 tisíc pro malé. Po podání návrhu bude následovat kontrola proveditelnosti a rozhodování o tom, které z nich budou připuštěny do hlasování. Budou moci občané rozhodovat o realizaci návrhu buď elektronickým hlasováním, a nebo fyzicky hlasováním formou obálky. Ovšem tentokrát se pokusíme rozšířit počet míst, na kterých bude možné hlasovat, tak, aby bylo možné hlasovat například i v přidružených obcích. Novou možností je udělení záporných hlasů. S realizací se počítá do konce letošního roku. Ta pravděpodobnost je samozřejmě situovaná na rok 2023, ale může se stát, že se ten projekt protáhne i do roku 2024, ale budeme se snažit, aby ten projekt byl realizován v roce 2023. Participativní rozpočet je jedním ze způsobů, jak zapojit obyvatele do rozhodování o dění ve městě. A7941, A5459, A6744, 176, 179, 150, 631. To jsou čísla vězňů z transportu smrti číslo 6226 z koncentračního tábora Osvětim, jejichž život vyhasl 24. ledna 1945 v Ústí nad Orlicí. O 78 let později byla jako připomínka na tuto smutnou událost na místním hlavním hřbitově odhalena pamětní deska. Tohoto v současné době nevšedního aktu se zúčastnili i vnuci jedné z obětí. Památník s ostatky obětí druhé světové války ve spodní části hřbitova byl tím místem, kde se konal vzpomínkový akt. Čestnou straž drželi zástupci četnické pátrací stanice Pardubice. Hudba byla v režii Mirelis Sax. Odhalení pamětní desky předcházelo pátrání po 5 obětech transportu číslo 6226 z 24. ledna 1945 zde v Ústí nad Orlicí. Klíčem byla vězenská čísla, která měla oběti vytetovaná na předloktí. Na základě těchto čísel paní učitelka Petrovická zjistila dvě jména v Osvětimském archivu a na základě toho, že tenhle příběh prezentovala, tak já jsem se k tomu dostal víceméně jako běžný občan města, a protože mě to zajímalo, zaujalo, tak jsem se tomu začal věnovat. Já jsem tady od pana Havla před těmi 11 lety dostala takový odkaz na hřbitovní matriku. No a z ty hřbitovní matriky tady místní jsem vycházela. Poté svůj dotaz směřovala do Terezína, pak do Osvětimi a následně na mezinárodní vyhledávací službu v Německu. Z 5 čísel byla nakonec vypátrána 2. A jedno je Francouz Josef Freum. O tom teda bohužel nevíme v podstatě nic jiného než toto jméno. A druhý je pan Meyer Cohen de Lara, kterého se teda podařilo dopátrat trošičku podrobněji prostřednictvím osvětímských archivů. Povedlo se najít i jeho rodinu, která podobně jako její předek pochází z Holandska. Kvůli nemoci se slavnostního aktu nemohl účastnit syn oběti. Do Ústí nad Orlicí tak dorazili vnuci. Jsem šťastný a hrdý na lidi žijící v tomto městě, že umožnili naší rodině a hlavně mému otci, aby se alespoň tímto způsobem shledal se svým otcem. Zástupci rodiny Cohen de Lara uctili památku svého dědečka rozsypáním písku pocházejícího z Izraele. Modlitbou přispěl kantor Federace židovských obcí Daniel Vaněk.
Transport číslo 6226, označován jako transport smrti, byl jedním z posledních evakuačních transportů. Jeho cílem bylo přemístit asi 2000 vězňů z koncentračního tábora v Polské Osvětimi do rakouského Mauthausenu. Nelogicky v podstatě trošičku přes celý tehdejší protektorát, spíš z východu na západ než na ten jih. A pak se teda, vzhledem k tomu, že v Mauthausenu už nebyli schopni je taky přijímat, tak se vracel zase od českých hranic jižních zpátky přes Prahu na Sachsenhausen. Krutost tohoto transportu Židů dokládají teploty klesající hluboko pod bod mrazu, sníh, spoře odění vězni přepravování v otevřených uhelných vozech trpící zimou, hladem a žízní. Uvádí se, že na každém kilometru trati našli smrt více než 3 z nich. Tento příběh je potřeba vyprávět a podělit se o něj také s lidmi mimo Ústí nad Orlicí. My jsme o něm vyprávěli našim dětem a jsem si naprosto jistý, že oni o něm budou vyprávět zase těm svým. Velké poděkování organizátorům, jednak panu Jiřímu Fikejzovi a potom paní učitelce Petrovické, a to poděkování nejenom za tu organizaci toho dnešního odpoledne, ale zejména za tu cestu hledání a objevování a za to, že vlastně číslu dali jméno. Takže velké poděkování. Odhalení pamětní desky připomínající hrůzy holokaustu, za kterou stojí amatérští historici, se v dnešní době řadí mezi zcela výjimečné události nejen v našem regionu, ale také v rámci republiky. Památku obětí můžete uctit i vy návštěvou hlavního hřbitova či položením kytky. A je tu sport. Českotřebovská sportovní hala Skalka praskala během posledního víkendu ve švech a lámala tak rekordy. Během tradiční velké ceny České Třebové v judu síly poměřilo více jak 750 zápasníků z řad dětí a mládeže. Do bojů zasáhli i zástupci hostujícího oddílu. Už během sobotních klání to v místní sportovní hale bzučelo jako ve včelím úlu. Letošní 11. ročník velké ceny v judu přinesl i novinku. Poprvé zde nemáme mláďata, která se řekněme jakoby snížila věkově o rok, ale máme zde mladší žáky, kterými začínáme, ty jsou vlastně do 12 let. Zaplněný sportovní stánek přišel pozdravit hejtman Pardubického kraje i zástupci místní radnice. Každá sportovní akce je důležitá, která se dělá ve městě, ale v takovémhle rozsahu, to už je jenom třešnička na dortu, ale co je zatím práce, to si málo kdo umí představit. Je potřeba poděkovat organizátorům za to, že po covidu nestratili elán a zorganizovali opět tyto akce, pokračují v tradici. Ne všude v kraji se to daří. A zatímco úvodní den závodu patřil mladším ročníkům, v neděli si poměřili síly ty starší. Máme přihlášeno v podstatě přes 900 účastníků. Když to vezmu v rámci České republiky, tak kromě Karlovarského kraje, tady máme zastoupeny všechny kraje v republice a máme tady ještě přihlášené oddíly ze Slovenska. Nakonec na turnaj dorazilo 767 judistů z 91 oddílů. Na zápasníky dohlížela 20 rozhodčích. Je to 4 rozhodčí na jedno zápasiště, aby mohli si v klidu odpočinout, protože to rozhodování je přece jenom hodně náročné. Musí udržet se v pozornosti, musí sledovat ty závodníky, aby mohli správně ohodnotit techniky. Mezi zápasníky byli i zástupci místního oddílu. Z judu Česká Třebová máme zhruba asi 30 závodníků ve všech kategoriích. Z těch mladších do boju zasáhl 10letý Filip Lešinger, moc se mu ale nedařilo. Já jsem tam chtěl udělat tatoši, ale nepovedlo se mi, protože on mi vzal nohu a pak mě to... Pak mi tu nohu vzal a hodil mě. O něco úspěšnější byl Jan Krška, kterému je 9 let, judo holduje 4 roky. Baví mě, že mám kamarády nový a baví mě, že jezdíme i do ciziny. Z domácích zástupců se nejlépe vedlo Matyáši Zářeckému, který v kategorii dorostenců do 73 kg získal stříbrnou medaili. Stříbrem přispěla i Nela Šustková v kategorii mladších dorostenek do 40 kg. Bronzovou medaili si v kategorii mladších dorostenců do 38 kg odnesl Jaroslav Schlesinger. Vzhledem k vysokému počtu účastníků a podnětům ze strany organizátorů je na snadě otázka budoucího vylepšení haly, která byla původně koncipována zejména jako tělocvična místní průmyslovky. Je to samozřejmě i věcí třeba budoucí plánů, přemýšlení, zda nerozšířit zázemí, protože my jsme plánovali
etapizovat tuto akci. To znamená, že tato hala může doznat určitého rozvoje. Ostatně lze provést přístavbu druhého patra nad stávajícími šatnami. Počet účastníků letošní velké ceny v judu dokazuje, že jsou tyto úvahy na místě. Akce se zároveň konala jako první pod hlavičkou Česká Třebová Evropské město sportu 2023. Jaké nám přinese přelom ledna a února počasí v našem regionu? Podívat se můžete právě teď, protože na řadě je naše pravidelná rubrika, která vám to prozradí. Více informací se nám do tohoto vydání nevešlo. Loučím se s vámi a nezapomeňte, v úterý jsme tu opět s mojí kolegyní Monikou. Do té doby naschledanou.